Takže dobrý večer ještě jednou. Já se jmenuji Pavel Bašta a pracuji ve sdružení CZNIC, které, jak asi víte, registrem České národní domény CZ. V podstatě mám na starost v CZNICu dvě věci. Za první interní bezpečnost. Jsem vlastně členem interního CZNIC CIRT týmu, který se stará vlastně, řešíme takové věci jako phishingové útoky třeba v doméně CZ a podobné věci, případně nějaké bezpečnostní incidenty, které se stahují k našemu autonomnímu systému. A zároveň jsem členem národního CIRT týmu CIRT.cz, který vlastně se stará o bezpečnost nebo pomáhá řešit bezpečnostní incidenty v podstatě ve všech sítích v České republice. Takže se na nás obracejí lidi opravdu se všem možným od phishingových stránek až po nějaký malware a podobně. Já se teda musím omluvit, protože jak jste možná zaregistrovali, minulý týden vznikl problém s OpenSSL knihovnou Heartbleed a já jsem neměl úplně čas se připravit tak, jak bych chtěl, protože jsem celý týden vydával certifikáty až do včetně dnešního dne, ještě zítra budu. Takže jako, to je jako, doufám, že to dobře dopadne, protože jsem si ty věci ani nevyzkoušel. Nicméně snad to bude dobrý, navíc teda to téma, my jsme tam vznikla nějaký jako komunikační šum, takže já jsem vlastně to přidělal, tak dostal jako trošku přidělený tu bezpečnost routeru, ale pak když jsem nad tím přemýšlel, ono je to vlastně dobře, protože ono ty, jako ty většina, ono se totiž začínají objevovat docela zajímavý útoky v téhle oblasti, zatímco dřív jako se hodně útočil, nebo ono se to pořád používá, jo? Pořád se setkáme s útoky typu, že se pošle všem uživatelům prostě e-mail, ve kterým jsou nějakým způsobem vyzváni k tomu, aby si stáhli nějaký software, že třeba, který poté, co nainstalují, tak jejich počítač prostě je obdařen nějakým malwarem, který potom třeba pomáhá někomu vybrat jejich bankovní účet a podobně. Setkáváme se prostě s tím, že ty uživatelé nemají zazáplatované své stanice, své prohlížeče a tak dále, což potom zase vede k tomu, že když se dostanou na stránku, která je nějakým způsobem nebezpečná, tak vlastně ten jejich počítač je napaden, protože zneužitím nějaké zranitelnosti v tom prohlížeči nebo třeba v nějakém flash playeru a podobně, tak se vlastně ten uživatelův počítač se opět nakazí nějakým malwarem. Já nevím, jestli jste někdy viděli tak třeba takový profesionální nástroj, já nevím, jestli se mi to povede se tam přihlásit, protože jsem se tam dlouho nelogoval a to heslo nepoužívám, ale snad se mi to podaří. Jestli jste někdy viděli? Tady to se jmenuje Black Hole a používají to profesionální jako počítačoví kriminálníci, kteří se tím živí. To už je starší verze, jo. Nemám k dispozici nějakou aktuální. Vidíme, jo? Dobrý, tak heslo jsem trefil. No, nebo těžký, jak jste viděli. Tak tady oni si potom můžou třeba nastavit, můžou si tady připravit prostě ten útok tak, jak ho chtějí provést. Si jsem jistý, že v tom Threads si můžou vytvářet, tady vlastně mají seznam, tady to vlastně ta první, to byly statistiky, tam pokud by jsem teda byl útočník, tak tady uvidím, co tam ještě vrátím, jaký operační systémy, případně jaký prohlížeče a tak dále, jsem se prostě na tu moji stránku dostali a případně které se mi podařilo nakazit a tak dál. Ale to trošku pomalejší. No tohle je ale vyvíjený vyloženě jako za účelem, to se prodává. To jako není jako metasploit, to prostě někdo vyvíjí, jiní lidi si to kupujou a provozujou to, dokonce to má opravdu tak provázaný ekosystém, že třeba jsou lidi, kteří mají, někde tam je funkce, která vlastně umožňuje i rozlišovat z jakých stránek, nebo takhle, tohle samo dokáže ještě fungovat jako jakýsi sběrač z nějakých dalších webů a dokáže to zase posílat ten trafik někam dál, někomu dalšímu, kdo třeba má zase nějakou takovouhle věc a on potom těm lidem platí v závislosti na to, kolik toho trafiku z těch dalších stránek mu poslali. Jo, já vám za chvilku ukážu, takže tady jsou teda nějaké ty statistiky, pro ty i podle zemí a podobně. A tady vlastně on si může přidávat. Jo, tady vidíte, že si může vlastně vybírat exploity, může útočit třeba na nějaký chyby v Adobe Readeru, jo, takže tomu userovi se třeba začne stahovat nějaký PDF, který obsahuje nějakou chybu, na nějaký chyby v Javě a takhle, tohle už je teda opravdu starší verze. Ty novější obsahují zase jiné zranitelnosti, aktuálnější.
tady potom může vlastně přidat soubor. Oni vlastně potom další nástroj, který oni potřebují, je nějaký ten vir, že jo. Tohle to je jenom způsob, jakým se do toho počítače dostanou, ale oni tam potřebují nahrát. Takže tady si potom někde případně připraví třeba nějaký Zeus nebo něco takového a to tam vlastně pomocí tady těch chyb dostanou do toho počítače. Se k tomu dostanu. Ona tady je vlastně nějaká URL, tady je jako adresa 127.0.0.1, normálně by tam byla nějaká doména. To se strčí prostě mezi klienta a nějaký server. Ne, tohle se strčí, oni většinou hledají weby, které mají nějakou konkrétní zranitelnost, když se objeví třeba nová zranitelnost, já nevím, prostě v nějakém content management systému, tak oni se na ně zaměří a vkládají to do všech stránek, které na něm běží. Jo, snaží se samozřejmě jejich smyslem jako je zasáhnout co nejvíc lidí. Takže oni to přes iframe vložejí vlastně do toho, většinou se to vkládá ještě do několika cest, není to jako jenom jeden, je to vlastně třeba přes jeden iframe, ještě přes jeden, aby se to hůř stopovalo, aby i když prostě někdo složí tu jednu stránku, protože my třeba máme aplikaci, která nám vypisuje všechny stránky v CZ doméně, které jako se staly, nebo na kterých se něco takového objevilo. Ale většinou je to tak, že vlastně na ní je opravdu jenom ten iframe a ten vede někam do Číny nebo do Ruska, nebo ještě třeba nejlíp do Německa, pak do Ruska, jo, takže prostě jako takhle oni to jako řetězí a různě se to snaží jako zamaskovat tu cestu, aby to vystopování toho konečního serveru bylo co nejsložitější a případně jeho vypnutí. Takže to jsem chtěla ukázat, jenom to jsem odbočil hned na začátku toho, o čem jsem chtěl povídat. Tak, jak teda si víte, CZNIC se zabývá bezpečností hodně. Vidím, že tady jeden z vás je dokonce zapojen v projektu Turis, který je právě zaměřený také na bezpečnost. Jeho cílem by mělo být v budoucnu vyhledávat nějaké nové zranitelnosti nebo respektive spíš nějaké nové útoky, případně třeba nové botnety a podobně. Až bude těch klientů teda zapojeno více, aby ty anomálie byly zřetelnější. Potom právě třeba provozujeme službu Scanner webu, vlastně ve které si můžete nechat zdarma otestovat vaše webové stránky, kdy vám vlastně uděláme nějaké jako základní testování na ty nejzákladnější nebo nejznámější zranitelnosti webových stránek. Musím říct, že z toho zatím vycházejí velice zajímavé statistiky a je jako zarážející, kolik stránek v dnešní době je zranitelných na takové věci, jako je SQL injection nebo cross-site scripting. Jo, nemluvě o co tady budu zmiňovat v souvislosti s tou bezpečností routerů, třeba takový cross-site request forgery, to má tak polovina webů, který jsme testovali. Tak, jsem jak to přesně uchopit, tak jsem to vzal podle jako různých způsobů, jakýma se na ty sítě nebo na ty síťové zařízení dá zaútočit. V současné době se právě v asi 3-4 měsících se objevilo několik zajímavých útoků na domácí routery, vlastně na small office, home office routery. Takže ty tady určitě zmíním. Takže si určitě bojíme něco o tom, jaké jsou chyby při konfiguraci vzdálené zprávy, jak se útočí přes chyby ve výchozí konfiguraci, nebo jaké jsou chyby v kódu a podobně. Ještě nejdřív bych tady zmínil vlastně to, co jste tady viděli, jenom pro ty z vás, jestli by to náhodou někdo z vás neznal, je možné, že jste se s tím nesetkali, na čem to tady budu demonstrovat potom později, ty útoky na ty Wi-Fi sítě a na ty lokální sítě, tak to se jmenuje Kali Linux, je to distribuce vlastně, která vznikla z Backtracku. Původně to byl Backtrack, dneska je to vlastně Kali Linux a je to distribuce, která je přímo zaměřená na penetrační testování, takže tam nejdete jako prostě nepřeborné množství všeho, co prostě můžete pro nějaký testování potřebovat. Tak teď už těm problémům, se kterými se potkáváme, nebo který se vlastně týkají těch routerů. Asi jako takový úplně jako věc, která mně přijde úplně jako šílená, ale prostě je to tak, tak prostě pořád spousta uživatelů prostě si nechává výchozí jméno a heslo prostě ve svých routerech, nebo si tam dá nějaké jednoduché heslo. Ty největší fajnšmekři potom s tímto jednoduchým heslem si ještě vlastně to rozhraní spustí do internetu, aby jako se to teda dalo konfigurovat i na dálku, přičemž tam klidně nechají třeba to jméno admin, heslo 1234 a podobně. Takže k čemu to vede? Objevila se nová
byl vlastně nový útok teďko v posledních pár měsících. Myslím, že no, je to tam vlastně od někdy od prosince 2013. Pojmenovaný to bylo Small Office Home Office Farming. Představte si, že dneska vlastně už přece jenom není tak jednoduchý udělat nějaký jako plošný útok, který by byl jako furt prostě se to děje a děje se to pořád, ale vlastně přibývá nebo štěpí se to množství těch platform, jo. Dřív prostě byla prostě ta převažující platforma v těch domácích sítích Windows. A de facto tudíž jako by bylo jednoduché vytvořit nějaký virus, který prostě postihne co nejvíc uživatelů. Dneska přece jenom jako hodně lidí už třeba vůbec po těch počítačích ani nesáhne, používají nějaký tablety, mobilní telefony, ty platformy jsou různý. Nakonec i Linux prostě se už dneska začíná chytávat i v těch domácích sítích, protože spousta aplikací už je dneska fakt jenom na webu, takže ty uživatelé už ani v podstatě ten počítač nepotřebují, jako pokud jsou to nějaký běžní uživatelé, kteří jenom surfují, šou si maily a chodí na Facebook, tak ty si kolikrát vystačí s prohlížečem, tak je jim jedno, jestli mají Windows, Linux, nebo co používají za platformu. Takže teď se začal objevat takový nový přístup k tomu útoku, a to ten, že se objevily útoky právě na ty domácí routery. Jo. A ty fungují tak na tom principu, že vlastně ty útočníci změní DNS servery v tom routeru na svoje, a tudíž si pak s tím trafikem, že těch uživatelů můžou dělat, co chtějí, můžou si je prostě přesměrovat na stránky, na jaký se jim zlíbí, můžou jim přidávat prostě do těch webových stránek vlastní reklamu, kterou prodávají, můžou tam prostě přidat stažení nějakého malwareu a podobně. Jo, je to prostě už na jejich fantazii. Objevily se dvě takové kampaně vlastně za ten poslední čtvrt rok. Jedna byla vlastně, tam bylo asi 300 tisíc napadených routerů. Ta byla v podstatě celosvětová. A tam se nepřišlo na to úplně přesně, co bylo cílem. Možná si to chtěl někdo jenom vyzkoušet, nebo se prostě nepodařilo odhalit, co vlastně jako tím zamýšlel. Ten druhý útok, ten se objevil především v Polsku, ale byli postiženi i někteří uživatelé v Rusku a v okolních zemích. A ten směřoval na uživatele mBank a nějakých podobných bankovních služeb. A vlastně tím cílem bylo, že prostě přesměrovat ty uživatele na vlastní stránky mBank, kde potom ten uživatel jim vyklopil jméno, heslo, a potom ještě pomocí nějaký phishingový SMSky z něj dostali i ten zbytek údajů, který potřebovali. A takhle ten útek proběhl. A právě jako dost děsivý na tom je, že tam byly tam ve hře i nějaké další zranitelnosti. Jo. V Zyxlu nějaká nedávno objevená zranitelnost ROM0, kdy prostě, když zadáte IP adresu lomeno ROM0, tak si vlastně můžete, tak se vám stane konfigurační soubor bez toho, že byste měli jméno, heslo z toho Zyxlu. To znamená, a ten potom v tom, z tohohle toho konfiguračního souboru se to jméno, heslo dá vykuchat, jo, dá se z něj získat. To znamená, to byl jeden ze způsobů. Potom u TP-Linku to byl právě to, co jsem říkal, cross-site request forgery. A u těch dalších to právě bohužel většinou bylo to defaultní jméno, heslo, nebo nějaký triviální heslo, kdy ty útočníci měli nějaký skript, který zkoušel pořád dokola uhodnout to heslo a dostat se tam a změnit ty DNS servery. Takže tohle to je tak jako útok přes tu vzdálenou zprávu. Myslím, že se je na snadě, že prostě by člověk měl určitě změnit vždycky to výchozí jméno, heslo u toho routeru. Měli by se ty uživatelé vyhnout triviálním heslům. A když to není nutné, tak já bych vůbec to konfigurační rozhraní do internetu nevystavoval. A to z toho důvodu tady uvidíte za chviličku. Potom další věc, kterou jsme se setkali nedávno u routerů vlastně, tak vlastně my jsme řešili přímo konkrétní incident s routery Asus, ale dalo by se říct, že jako je to prostě problém v nějakém výchozím nastavení konkrétní služby na tom routeru. Už se takovéhle problémy objevily i v minulosti, ale teď naposledy, co jsme řešili, tak byl vlastně Asus, kde byla nějaký možnost vlastně připojit si svůj vlastní externí hard disk a můžete si tam spustit, uživatel si tam může spustit FTP přístup k těm diskům. A jako prostě bohužel jsou tam nějaký výchozí možnosti, které prostě znamenají to, že se tam prostě ten uživatel nebo že se tam prostě kdokoliv může z internetu připojit na ten router k těm datům, která na tom disku jsou. Byla tam i nějaká rozšířená volba, která ovšem zase znamenala to, že tam sice byl omezený přístup, ale s defaultním jménem, heslem Family. Takže ani to nebylo úplně jako
to, co by nějak bylo šťastný. A jako vrcholem všeho bylo, že jsme vlastně našli na Pastebinu seznam IP adres. Vlastně někdo si dal tu práci a projel prostě IP rozsahy a hledal vlastně ty routery, které byly takhle špatně nakonfigurovaný, a potom ty IP adresy vystavil na Pastebinu. My jsme teda z toho vytahali ty, které se týkaly České republiky, a ty uživatele jsme nějakým způsobem jako zkusili kontaktovat, tak doufám, že se to k ním dostalo, ta informace. Dá kontaktovat. No, to je totiž složitý, jo. Protože se to nahrává. tak budu volit slova velice opatrně. Jako v zásadě, že my se díváme do RIPu, kde hledáme prostě IP adresy a snažíme se tudíž dostat tu informaci co nejblíž těm uživatelům. Samozřejmě záleží na tom, do jaké koncové sítě to připluje, ten problém. Když je to prostě nějaká slušná síť, tak to se tím prostě správci zabývají a prostě to těm koncovým uživatelům, na které oni mají kontakt, pošlou. Bohužel jsou i takové sítě, které to prostě zazdí a které to prostě jako, o kterých víme, že prostě se to těm uživatelům... V podstatě přepošlete na service provider, de facto. Tam to buď končí, nebo... Záleží, jak je to velká síť prostě a tak dále, no. Protože my to jako nemůžeme ovlivnit, nemáme kontakty na ty uživatele, aby jsme mohli nějaký způsobem napřímo. Ty slušnější sítě jsou takový ty v té privátní VLANě, nebo takový ty VIP VLANě. Ty slušnější sítě, který to řeší proaktivně, nebo ne? To asi jo, asi bych řekl, že jo, no. Protože oni se vlastně máme většinou jako dobrou... Ale takhle bych to úplně jako neřekl. Ne, spíš jako to bych neřekl. Já bych řekl, že máme většinou lepší zkušenosti a menšíma společnostma s menšíma firmama, jo, jako, než prostě s těma většíma. Jo, prostě. Já jsem nic neřekl. Ale tam se to teď hodně zlepšilo, musím říct, jako právě od té doby, co chtěli vstoupit do té bezpečný VLAN, tak se ta komunikace zlepšila, jo. Ale prostě měli jsme prostě v minulosti několik takových opravdu jako závažných incidentů, který se prostě vyhrotili až na mezinárodní úroveň, a tato ta společnost, kterou jste jmenoval, byla zatím, no. Ale zpět teda k tomuhle, to znamená, tohle je zase taková další věc, na kterou je potřeba dávat pozor, když si domů přinesete vlastně router. Na co určitě je dobrý teda ty služby, které člověk nepoužívá, obzvláště ty síťový, vypnout. Když už ty služby chcete používat, tak je konfigurovat tak, aby prostě člověk věděl, co dělá, neklikat prostě právě, že ten průvodce třeba u těch Asusů byl jenom jako nešťastně nastavený tak, že většina uživatelů prostě jenom odklikala je ano, chci dál, a vlastně se vůbec nezamyslela nad tím, co odklikávají. To je penetrační testy, to jsem dal se Smajlíkem, asi nikdo se nebude dělat nějaký jako doma jako šílený penetrační test, ale asi není na škodu si třeba tu svoji IP adresu zvenku proskenovat a podívat se, jaký služby mi tam běží, a případně se podívat, jestli nejsou nějakým defaultním stavu, který by třeba umožňoval těm útočníkům se tam dostat. A samozřejmě potřeba sledovat stránky výrobce kvůli případným updateům a podobně. Už jsem nějakého viděl, třeba na OpenWRT, Wiki nebo na podobných prostě stránkách, že u těch konkrétních routerů je třeba i seznam nebo upozornění, co zrovna za bug ten, který router obsahuje. Hmm. Což je osadný. To je pravda, no. Tak, další jakým právě, jak jsem tady říkal, třeba jsou samozřejmě chyby v implementaci těch ať už toho rozhraní samotného, toho webového. Tam se setkáváme s věcma jako právě cross-site scripting, cross-site request forgery, SQL injection a podobně. Případ takovýhle jako chyby v tom kódu je to taky z nedávné doby, šíří se to podle mě poslední 2-3 měsíce, tak je na routerech Linksys, který jsou hromadně, prostě na ně útočí červ, nebo se po nich šíří červ, který byl pojmenován The Moon. A to vlastně zneužívá nějakou chybu v CGI, to tam prostě CGI skripty, kterým je úplně jedno, jaký jméno, heslo jim podstrčíte, hlavně, že jim nějaký dáte, takže prostě útočníci tohle nebo ten červ tohle využívá, on prostě skenuje všechny má v sobě zadrátované napevno nějaké rozsahy takové, o kterých ty útočníci nebo ten, kdo to psal, zjistil prostě, že patří právě většinou sítím, kde jsou jako nějakým ADSL sítím nebo nějakým kabelovým sítím a podobně. A tam vlastně
tyhle ty on skenuje tam myslím port 8080 nebo 8008 a právě tam na něm hledá ty CGI skripty a když tam jsou, no, tak tam pošle jakýkoliv jméno, heslo, hned za ním následuje jako jeho další kopie. Takže on se takhle šíří ten červ. Ty exploity jsou známé pro tyhle ty CGI skripty konkrétně. Tak potom další jako chyby v tom bývají chyby v implementaci těch síťových protokolů. To se týká spíš třeba takových těch větších routerů, jako je Cisco a podobně, který těch protokolů podporují většinou hodně. Jo, mají prostě to a prostě co tady všechno vidíte, NTP, DHCP, jo, prostě NAT, PPTP, VPN, jo, IP verze 6, ve všem tomhle prostě se nějak prostě třeba za poslední půl rok objevily nějaký problémy, které vedly k takovým radostem, jako je denial of service. Ale prostě myslím, že v jednom případě to vedlo i k tomu, že se dalo obejít přihlášení do toho routeru a tak. Prostě tyhle chyby se vyskytují. Většinou třeba je to o tom, že tam člověk pošle nějaký speciálně upravený paket, který prostě způsobí to, že ten router spadne celý. No. Tady zase je to samé. Pokud tam nějaké ty protokoly nebo služby nepotřebuju, tak je tam neprovozuju. Určitě dobrý se vyhnout, to platí hlavně pro ten předchozí případ, vyhnout tomu, aby teda to konfigurační rozhraní bylo přístupné z internetu. A je potřeba zase sledovat hlavně ty nové verze a opravy firmwareu a software. Tak a teď se dostaneme i další části. Já si myslím, že tohle už mnozí z vás asi někdy viděli, nebo respektive to už je poměrně hodně stará věc, ale já jsem to tam ještě zařadil, plus potom třeba nějaké útoky na Wi-Fi sítě a na IP verze 6. Jak asi víte, tak dřív by nebylo těžké odposlouchávat na Ethernetu veškerý provoz, protože byl vlastně nepřepínaný Ethernet. To znamená, používali se buď huby, které prostě to, co přijali, tak poslali na všechny další své porty. S tím byla spoustu, jsme zažili spoustu legrace, ještě když jsem dělal v internet online, protože my jsme měli tam samozřejmě taky. A tam vlastně tam jste mohli sledovat veškerou komunikaci, kterou prostě posílali, která po té síti šla. To samé platilo prostě pro sítě na BNCákách, to už asi taky pravděpodobně dneska jen tak neuvidíte. No a vlastně ten princip byl v tom, že ty data dorazily na všechny počítače v té lokální síti, protože nic vlastně na tom hubu, ten hub to prostě opravdu jenom vzala, hloupě to zopakoval a poslal to na všechny porty, které měl. To znamená, že vlastně jako standardně vlastně síťovka poslouchá jenom data, která jsou jí určená, to znamená jenom pro tu její MAC adresu, nebo případně potom ty, která byla vlastně určená všem, tak tady v tomto případě stačilo přepnout kartu do promiskuitního módu a mohli jste vlastně poslouchat všechno, co se vlastně na té síti posílalo. Do tomu se vlastně říkalo, nebo říká pasivní sniffing. Dneska už to takhle jednoduše nejde, protože máme přepínaný Ethernet, kde jsou vlastně switche a switch už takhle hloupý není, jako byl ten hub, to znamená, on sleduje informace o tom, kde má, na kterém portu má připojený jaký počítač, nebo respektive na jakém portu má jaké MAC adresy a informace o tomhle si vlastně ukládá do tabulky kam, kde vlastně ty informace jsou uložené. Tudíž on, když mu potom přijde požadavek, že chce někdo komunikovat s nějakou konkrétní MAC adresou, tak to pošle jenom na ten port, o kterém ví, že tam tu informaci má uloženou. No a to znamená, že ty útoky, vlastně, které se dějou dneska v těch sítích, tak vlastně musí nějakým způsobem aktivně ovlivňovat ty síťové prvky, aby vlastně dosáhly toho, že se ty informace budou posílat tam, kam já chci. Ještě bych tady zmínil některé programy, které se používají pro to odchytávání té síťové komunikace. Určitě jste se s některými z nich někdy setkali. Je to Ethereal, který je vlastně čistě Linuxový, potom Wireshark, který existuje pro Windows i pro Linux. Ten mám asi jako nejradši, protože on rozumí spoustě těch protokolů a opravdu dokáže. Ještě jsem se nesetkal s protokolem, který mu by jako nerozuměl. Jenom tam je potřeba dávat pozor toho Wiresharku, že je lepší třeba na to samotné odchytávání používat něco jiného, třeba TCP dump, protože na to, abyste mohli odchytávat ty data, tak vlastně člověk potřebuje, aby to běželo pod nějakým rootem nebo pod nějakým uživatelem s vyššími právy. A v tom Wiresharku bývaly občas chyby právě v těch
těch modulech, který vlastně zpracovávají ty protokoly, který jim rozumí. Takže lepší postup je třeba si to dumpnout pomocí toho TCP dumpu a pak si to prohlížet ve Wiresharku až někde jako jinde, kde už nepotřebuji zachytávat a nemusím to mít puštěný pod uživatelem s takovými právy. Takže jak se vlastně dneska odposlouchává na tom přepínaném Ethernetu? Já jsem vybral jenom dva takové nejčastější útoky. Vlastně jeden z nich je takový, že se vlastně zaplní ta tabulka, do které si ten switch ukládá ty informace o tom, kde má, na kterém portu má, kterou MAC adresu. To znamená, pak právě záleží na tom, jak se tady ten switch zachová, jestli se prostě třeba zamkne a přestane komunikovat, anebo jako to právě taky část switchů vlastně dělá. To znamená, že se přepne se do stavu, kdy se začne chovat jako hub a všechno, co už té tabulce nemá, tak vlastně začne posílat na všechny své porty. Útočník vlastně teda potřebuje jenom zaplnit tu tabulku s těmi údaji o těch MAC adresách a potom vlastně už ty další věci chodí vlastně na všechny porty. Asi nejlepší způsob obrany proti tomu je vlastně to, a já si myslím, že dneska už ty switche teda se zrovna většinou chovají spíš tak, že se zamknou, jo? Že už tohleto, že už se s tím ty výrobci nějakým způsobem poprali, ale vlastně jinak se to dá dělat, takže se vlastně většinou na tom portu povoluje jenom určitý množství MAC adres, takže ten útočník tam nemůže prostě na těch portech poslat víc než třeba to, co tam nastavil ten administrátor, a pokud se to prostě tomu, pokud tam to přijde víc, tak ten switch se většinou nějakým způsobem zachová, buď třeba ten port zamkne, nebo třeba pošle administrátorovi nějaký info o tom, že se tam teda děje něco neobvyklého, nebo něco, co by se tam dít nemělo. No a asi nejčastější útok na těch vlastně sítích čtyřkových je útok na ARP protokol, protože jak asi víte, když chcete komunikovat po lokální síti, tak musíte znát vlastně MAC adresu toho cílového stroje. To znamená, že máte nějaký protokol ARP, který slouží k překladu IP adresy na MAC adresu. Tak vlastně vypadá ta komunikace, je tam nějaká, když se vlastně používá posílá ten dotaz, tak ten se používá na oběžník, na adresu, která dorazí všem, na broadcastovou adresu. To znamená, tu si vyzvednou všechny síťové karty v té dané síti. A je tam nastavena nějaká IP adresa toho cílového PC, kterého mě zajímá MAC adresa. Ta je zatím nastavená na samé nuly. A vlastně potom ta odpověď zpátky vypadá tak, že vlastně ten počítač, který teda oznamuje tu svoji MAC adresu, tak vrací vlastně tady informaci, nebo vrací tomu počítači informaci o tom, jakou má vlastně teda tu MAC adresu, kterou tam doplní. No, vlastně takže jak jsem říkal, ty počítače posílají nějaký požadavek, aby mohli nalézt ten konkrétní počítač, nebo aby získali vlastně tu MAC adresu, aby si mohli spojit s nějakou konkrétní IP adresou. Posílá se to vlastně na adresu broadcastu, to znamená, že ji teda obdrží všechny zařízení v té lokální síti. A ten počítač, který teda tu IP adresu má, tak ten jediný odpoví zpět. No a tyhle ty informace se ukládají vlastně v lokální tabulce ARP, kde si prostě ten počítač uloží po nějaký krátký čas informaci o tom, že ta IP adresa má, nebo že ta IP adresa je spojená s nějakou MAC adresou. Tady je právě zakopaný ten pes, protože když si ten, pokud už tam ten záznam existuje, tak ten protokol ARP si nehlídá, jestli si o tu informaci žádal nebo ne. To znamená, že já mu můžu znova poslat prostě informaci o tom, že ta IP adresa patří k nějaké jiné MAC adrese a on si to tam ochotně přepíše. To znamená, to potom funguje tak, že se ten, na konci na to potom ukážu, že ten útočník zahotí vlastně třeba tu výchozí bránu a ten počítač, který chce jakoby jehož komunikaci chce odchytávat, tak je zahotí informacema o tom, že jeho MAC adresa toho útočníka je vlastně ve skutečnosti MAC adresou jak výchozí brány, tak toho počítače, jehož komunikace nás zajímá. A
potom vlastně si může tím pádem vlastně prohlížet tu komunikaci, protože ona místa by šla přímo mezi tím počítačem, mezi třeba tím mým počítačem a tou bránou, tak prochází ještě přes počítač toho útočníka, ten si ty data může číst. Dneska už to samozřejmě taky není tak jednoduchý, protože, jak jsem říkal, dneska je prostě opravdu se i ty firmy snaží prostě se různě bránit, takže dneska už asi nenajdete moc webů, který by třeba nepoužívali SSL-ko. Ale na druhou stranu existují takové věci jako strip SSL a protože většina uživatelů je neopatrná, tak si tohle prostě nevšimne. Nemluví ani o tom, že jako i my admini prostě často učíme ty uživatele prostě pohodlnosti nebo jako jedna taková věc, taková kritika do vlastních řád. Jo. Setkávám se dost často, prostě v minulých firmách jsem se s tím setkával, že si prostě třeba admini vytvoří pro nějakou vlastní aplikaci nějaké vlastní certifikáty, které prostě vydají prostě, ale už těm uživatelům nedají tu certifikační autoritu do toho prohlížeče. A když ten uživatel řekne, hele, mě to tady hlásí něco divného, no, tak on řekne, no tak odklikni, že to je dobrý. Co ten uživatel udělá, až se mu tohle stane na jeho bance? Jo, až prostě se takhle někdo postaví mezi něj a vydá mu a vystrčí mu tam vlastní certifikáty a bude se vydávat za jeho banku. No, řekne, ten adminu nás v práci říkal, že to je dobrý, že to stačí odkliknout. Jo, takže to jako není dobrý fakt uživatele učit tyhle ty věci ignorovat a nevím, jestli si to pamatujete, ale tohle to dokonce bývalo i na takových věcech, jako byly datové schránky. Na webu datových schránek byl taky vlastní certifikát self-signed a to znamená, že ty uživatele i tam se učili. Ano, prostě tady tohle to ignorujte, prostě jako zbytečně. Nebo to bylo nějaký... Můj autoritová říká, že dejte povolit a předat výmokou od toho. No. Týmu Brasil má to dnes na nějakých přírodovacích stránkách, má certifikát pro platnou doménu, takže to taky řve. To je ono, když se to pak jako naučí lidi ignorovat, takže potom to vede k tomu, že potom tyhle ty útoky jsou účinný. Na hledě na to, že ten strip SSL, ten vlastně úplně jako to SSL odstraní. Takže pokud si ten uživatel nekouká, jestli jede přes HTTP nebo HTTP, tak v podstatě jako nemá šanci si všimnout toho, že prostě něco není v pořádku. Jsou i firmy, které dělají hosting, které jednak mají self-sign certifikáty a jednak, když vyprší, tak oni je obnoví a nikomu nedají vědět. Jo. Takže ten uživatel si zvyká na to, že jednou za půl roku se mu tam pravidelně objevuje. No, to je ono, no. Takže, jak jsi říkal, tím vlastně ten útočník vstupuje do té komunikace mezi tou bránou, nebo mezi těma počítačema, mezi který chce vstoupit. Většinou je to mezi tu výchozí bránu té sítě, že jo, protože tam většinou ta komunikace, co nás zajímá, prochází. A mezi ten počítač té oběti, jejíž data nás zajímají. Obrana, jako toto vám doporučuji určitě používat třeba i pokud se pohybujete po Wi-Fi sítích a podobně, jo, protože tam je tohleto oblíbený fórek, prostě, že se někdo snaží takhle tímto způsobem prostě trávit ty uživatele. Tohleto je teda zrovna pro Windows ten první program, který vám vlastně běží někde v liště a v případě, že zjistí, že se vám změnila právě MAC adresa té výchozí brány nebo prostě MAC adresa nějakého počítače, se kterým jste už komunikovali, tak vás na to upozorní, že něco není v pořádku. To samý potom vlastně, nebo takhle, potom další věc, která se dělá, to jsem zažil na nějakých třeba konferencích, které se zabývaly hackingem nebo bezpečností, tak dopředu se zveřejní na stránkách vlastně, jakou MAC adresu bude mít ta výchozí brána, aby si to všichni mohli právě pomocí toho příkazu ARPS, že ho přidat jako staticky, aby se jim nemohlo stát, že někdo otráví, protože na těch konferencích je to opravdu jako naprosto běžný. Tam prostě jako cokoliv prostě vzít a připojit do svého počítače je hrozný riziko. Já si pamatuju, že jsem na Black Hatu jednou zažil, že nechal ten přednášející putovat flešku, kde byly prostě jako nějaký materiály k tomu, co se tam mělo dělat, a než to doputovalo ke mně, tak už na tom byl vir. takže asi tak, no. No, každopádně teda jsou ještě jiné možnosti, existuje program XARP, s tím ale nějakou velkou zkušenost nemám, tady je pro Windowsy i pro Linux, potom asi možná z Linuxu znáte ARP Watch, který se dá nasadit i v sítě na ty jednotlivé stanice, on umí třeba poslat i zprávu tomu administrátorovi, že teda se něco děje, takže to není jenom, že se to třeba objeví, projeví lokálně. Potom, pokud byste spravovali nějakou síť, tak
Většinou ty dnešní switche se tomu umí bránit nějakým způsobem. U Cisco je to vlastně, jsou to vlastně kombinace dvou funkcí. Je to funkce DHCP snooping, kdy se vlastně vytváří nějaká tabulka s IP adresama, MAC adresama a portama toho switche. Takže vlastně je někde uložená ta kombinace, která na nějakým portu může existovat, nějaký MAC adresy a IP adresy. A pak je vlastně Dynamic ARP Inspection, která vlastně tuto tabulku vytvořenou tím DHCP, tou funkcí DHCP snooping kontroluje a vlastně sleduje, jestli to opravdu ta kombinace té IP adresy a MAC adresy mohla z toho nějakého konkrétního portu přijít. Jo, a pokud ne, tak to prostě zablokuje. Tak. Se dostaneme k další části vlastně útokům v IP verze 6. Tady jenom pravděpodobně jste už asi viděli někdy IP 6 adresu. To vlastně má 128 bitů, vypadá nějak takhle. Používá se tam taky zkrácený zápis, to znamená, že můžete vynechat nuly zleva, to znamená, v každé té vlastně části můžete takhle to zkrátit a zapsat jenom pomocí nul. A pokud jsou tam nějaké následné skupiny nul, tak je můžete nahradit dvojitou dvojtečkou, ale to můžete samozřejmě udělat jenom jednou, protože pak už by to jako zpátky nikdo nedal dohromady. Ale pokud by tam ta možnost byla víckrát. No, s tou šestkou jsou samozřejmě taky nějaké spojené nějaké problémy, pokud byste ji třeba chtěli někde zavádět nebo podobně. Za prvý teda je potřeba si uvědomit, že ona už většinou funguje v těch sítích, i pokud ji jako nepoužíváte nějakým způsobem jako aktivně. Protože třeba Windowsy, nevím, jak je na tom Linux, mají už sobě vlastně nějaký tunneling, který vlastně už funguje sám o sobě, to znamená, umožňuje to třeba obcházení pravidel firewallu. Pokud máte prostě firewall, který bude rozumět jenom čtyřkovým adresám a nebude třeba rozumět tomu tunelu, který ty Windowsy si vytvořili někam do světa, tak ten uživatel může udělat to třeba, že napíše šestkovou adresu Facebooku do prohlížeče a i přesto, že máte Facebook zakázaný, tak vlastně tímto způsobem to obejde a dostane se ven. Nahledě na to, že tam je jiný riziko a to obráceně, že vlastně může dojít i nějakému útoku na aplikace, které to podporují třeba IP verze 6 pomocí toho tunelu, i když s tím jsem se jako v praxi nesetkal, neslyšel jsem o tom, že by se to stalo. Za to, co se jako stalo už několikrát, nebo co je poměrně zdrojem různých zajímavých věcí, tak je to, že vlastně v těch paketech toho IP verze 6 se vlastně omezila, nebo prostě se dala napevno velikost hlavičky. Je to kvůli tomu, aby se vlastně zrychlilo routování, protože ty routery vědí přesně, kde mají hledat jakou adresu, co tam přesně v té hlavičce je, takže ta hlavička má 40 bajtů, každá část prostě něco znamená a ten router přesně ví, do které části má šahnout, když třeba to potřebuje jenom poslat dál. A aby se prostě tam dali naspat i ty další všechny věci, které prostě ty pakety čtyřkový dřív prostě v této části obsahovaly, tak jsou tam takzvaný extension headers, které vlastně se můžou libovolně řetězit. To znamená, že ta první hlavička odkazuje na nějakou extension header a ta zase odkazuje na nějakou, ta může odkazovat na nějakou další a tak dále. To vedlo ke spoustě zajímavých věcí během těch implementací, protože třeba někdo zjistil, že nějaký firewall prostě tam má prostě si poradí jenom s nějakým množstvím zřetězených hlaviček, to znamená, že potom to vedlo k tomu, že třeba buď třeba pustil i to, co neměl pustit, protože už se prostě dál nedostal v tom kontrolování, jo, nebo to vedlo k pádu těch firewallů a podobně. Takže to je jenom tak, jako, že ty věci se vyskytují do dneška, myslím, že tam někde ještě k tomu budu nějakou poznámku. Potom vlastně v IP verze 6 je takzvaný Neighbor Discovery protokol, který nahrazuje některé protokoly vlastně ze čtyřky a z, je to třeba ARPčko nebo DHCPko. Vlastně ten postup toho připojování hosta do sítě je takovej, že on si na začátku pomocí nějaké vybrané procedury vytvoří identifikátor rozhraní. Já myslím, že ty procedury jsou momentálně asi dvě, původně byla jedna, která fungovala nějak s MAC adresou, ale protože tam byl problém, že vlastně se ozývaly organizace, který jakoby hlídají soukromí, protože vlastně potom by ten identifikátor byl pořád stejný a vlastně jak by lidi procházeli mezi sítěma, tak by se
tak by se možná dali podle toho identifikovat, tak se to ještě nějakým způsobem upravovalo. Každopádně ten host si teda vytvoří to ID rozhraní, potom si vytvoří nějakou linkovou lokální IP adresu a to tak, že vlastně k tomu prefixu přidá vytvořené, nebo tady tomu prefixu FE80 přidá ještě nějaké to ID rozhraní. Potom vlastně posílá dotaz router solicitation, kde se vlastně ptá, jestli v té síti nějaký router. Pokud tam nějaký router je, tak mu vlastně odpoví zprávou router advertisement, která právě obsahuje věci jako prefix, že, který se v té síti používá. Potom je tam nastavená věc, která se jmenuje router lifetime, která vlastně říká, po jaký čas bude ten router figurovat v té síti jako výchozí brána. A pak jsou tam ještě nějaké další parametry. No a potom vlastně, když ten host získá ten prefix pro tu síť, tak si vlastně z toho ID rozhraní a z toho zaslaného prefixu vytvoří unikátní globální IP verze 6 adresu. A pokud je ten lifetime toho routeru větší než 0, tak si vlastně tu IP verze 6 zařadí toho routeru, zařadí do seznamu výchozích bran, které bude používat pro komunikaci do internetu. No a samozřejmě tohle to jako přímo vybízí k myšlence, jako že vlastně my můžeme tu informaci z toho routeru zachytit a nějakým způsobem ji pozměnit, což právě taky jde udělat. A funguje to tak, že ten útočník potom změní vlastně ten lifetime na nulu a oběť si vlastně potom tu současnou gateway odstraní ze seznamu a potom ten útočník vytvoří vlastní router advertisement a vlastně ty data potom tečou přes něj. To se stává dokonce i nechtěně, jakože chybou konfigurace asi před třeba rokama, když jste měli konferenci IT 11 nebo něco, nějaký takový, nevím, kterém to bylo roce, tak se stalo, že kolegové prostě připravili tu prostoru, že, kde měli být, tam připravili tam prostě Wi-Fi síť a v té Wi-Fi síť teda spustili i šestkou IP verze 6. No a druhý den přišli a najednou se ukázalo, že nikomu vůbec nic nefunguje, že se prostě lidi nemůžou přes ty šestkový IP adresy nikam dostat. No a ukázalo se, že jeden z těch lidí, co tam prostě přijeli, tak měl nějak špatně nakonfigurovanou šestku a právě se tvářil jako router, takže posílal router advertisement a všichni se snažili jít přes něj. Snad dokonce měli Windows nějak jednoduchý, ale jako default, ne? Že posílali router. Že to možný. Když mají veřejnou, tak si to starý tunel a je přesně tak. Je to možný, no. Takže to ano, tak. To se mi teď dali nějaký takový ten tunelovací, jak se to jmenuje, kde přes to, ty hráči jedou. Tak to když máte mači. A mači, tak když máte adresu, tak to dělá taky. Takže to nulo je 6 over 6, nebo? No, ono se to snaží tu na mači bránu spát jako jo. Na tu šestku. Spíš jako obecně ty tunely, jakože, když jsou ty zmiňovaný, tak to jsou jako tunely. Že si najde nějakou bránu na druhé straně a posílá přes ty škole. No, on má veřejnou adresu, takže to začne balit a posílá to po té štyřce. Oni tuším Windows, když nemají veřejnou adresu, tak používají Teredo, tam by měl aspoň nějaký přístup. Ale tady tenhle ta funkce, kdy se chová jako router, to je tuším nějak, když tam zapne vlastně někde pro nastavení sdílení připojení k internetu. Což je tam. Jo, to by dávalo logiku, no. Já o tom četl nedávno. Ono to bývá jako defaultní chování, takže asi to tam zapnutý by default. No teda jste mi připomněli takovou věc, která s tím souvisí jenom okrajově, nebo je to prostě hodně starý. Když jsem mluvil o těch útocích na té čtyřce, jo, tak kdysi dávno v Modřanech prostě UPCčko začínalo s internetem prostě jako provider, tak oni s tím ještě taky neměli moc zkušeností, že jo, tehdy. A prostě bylo povolené v té síti naprosto všechno, prostě to stačilo takhle poklikat na okolní počítače, člověk si mohl procházet i na sdílený harddisky těch ostatních uživatelů, jo. A superový bylo, že jednou prostě někdo se rozhodl, že si doma teda udělá jako NAT, že tam prostě jako si připojí víc jako, že si tam udělá síť a připojí víc počítačů. Ale to DHCPko rozjel na tu druhou stranu. Takže prostě najednou všem, prostě všichni strašně pomalej internet, jo, protože všichni jeli přes něj. Všichni jako dostali jako výchozí bránu jeho veřejnou IP adresu a posílali to na něj. No to bylo to. Takže jako, to jenom tak, že jako ty útoky se občas povedou i tak jako dost nechtěně. No. Tak.
Takže to jsem říkal, potom tady k tomu mám taky veselou historku z natáčení RA Flooding, kdy útočník prostě zaplaví síť pomocí právě s těmi router advertisement a v každém tom paketu může být vlastně až 17 prefixů a route, což většinou zatíží procesor toho těch počítačů, který jsou vůči tomuhle zranitelný. Vypsaný vlastně jsou zranitelný jsou Windowsy, Windowsy servery, prostě věci, switche Juniper, některé verze, OpenBSD, OSX, Android, jo, těch je hodně, já jsem to zažil, jednou, já jsem měl takhle připojený ty Windows do nějaký sítě, kde ten člověk, teda jako on říkal, že to bude jako předvádět. A fakt jsem se vůbec neškrty, prostě ty prostě vytuhly. A oni původně jako, původně, to je totiž takový vtipný, jo, původně vlastně když se na ně udělal tenhle útok na Windowsy, tak oni úplně lehli. Prostě, že jako už se nespamatovali, bylo potřeba prostě vypnout a zapnout. A Microsoft slíbil záplatu. A udělal záplatu a všichni se jako těšili, že to teda opraví. A ta záplata spočívá v tom, že když na ně přijde tenhle útok, tak zase úplně stejně vytuhnou. Akorát se potom zpamatujou. Nemusíte je vypnout a zaprout. Jo? Tak to je jenom takový to. A ještě dodám druhou věc, my máme vlastně u nás akademii, kde školíme vlastně všechno možné, prostě včetně právě bezpečnosti. A když jsem to tam u nás předváděl, tak se mi podařilo i jako část naší sítě schodit, jo, respektive jako odpojit. Ono to teda bylo v nějakým přechodovým období, kdy prostě se měnili, kde se u nás měnili routery a byl tam ještě připojený starý router a povedlo se mi ho vlastně uvařit taky prostě, takže jsem odpojil kus firmy od sítě prostě nechtěně. Při těchto těch tam našich hrátkách. Zkoušeli tady na jedný nejmenovaný kolivý výtí. Fungovalo to až překvapu věrný, že? Pak se nám podařilo schodit Wi-Fi kontroler nejmenovaného výrobce Tepsen. Jo. Takže tak, no. Jak ty dostala chyba, jakože už jde o jak upravení? Ten převáděli to na Einmalin Ultra v Brně a má to za to, že to je taková jako chyba, která se všeobecně vyskytuje a nikde se moc jako neopravuje. Já myslím, že Linux je určitě k tomu odolný, on totiž to přijme jenom nějaký chvíle a potom už... Já mám RFCčku, no. Že to ty Windowsy to dodržují, jak se to má dělat, takže ty mají hodně práce. To úplně tak nefunguje. Ten už myslím, že zahodí nějaký, má těch kruh moc, tak ten zbytek myslím, že zahodí a ignoruje a tím pádem jako vyhraje. Přežije. Třeba osmičky to myslím jako docela zvládali, ty nám nalazují, ale sedmičky to si řeknu. Tak osmičky jsou vytulý chod, jo. Takže jenom takový nějaký doporučení, pokud spravujete nějakou síť, tak myslete na to, že tam tu šestku už v té síti máte, minimálně v podobě toho tunelingu. Že ty operační systémy si většinou tu šestkovou adresu umí nastavit sami, minimálně tu link local. To znamená, že potom, pokud máte třeba nějaký software, který je schopný běžet i na šestce, nějaký serverový software, tak prostě zapomíná se občas na to, že je potřeba nastavit firewall i pro tu šestku, nebo nějakým způsobem té aplikaci říct, aby na ní třeba nekomunikovala, protože potom z té lokální sítě se někdo může pokusit na tu aplikaci dostat. A potom, pokud byste to chtěli testovat, tak tady vlastně jsou na to nějaký toolkity, THC IP verze 6 Attack Toolkit, nebo SE6 Networks IP verze 6 Toolkit. Jsou tam nějaké právě jako různé nástroje, které umožňují, jak vytvořit třeba ten vlastní router advertisement, nebo právě odstranit záznam pro defaultní gateway, nebo právě spustit ten RA flooding. Takže s tímhle věcmi si to můžete vyzkoušet. Samozřejmě někde ve své síti. A myslete na to, že jako já můžete nakonec způsobit něco, co jste nechtěli. Jo? Jako, že, tak. Teď se dostáváme ještě k Wi-Fi sítím. Vlastně asi nemá moc cenu představovat až tak jako moc. Asi je jasný, že když ty sítě jsou bezdrátové, tak ten signál není vázan na nějaké fyzické médium. To znamená, že vlastně nemáme žádnou kontrolu nad jeho šířením. To znamená, v podstatě jako my nevíme, kdo všechno se k tomu signálu může dostat. Navíc, když má ten útočník třeba dobrou anténu, tak vlastně se vlastně k tomu signálu může dostat i na daleko větší vzdálenost, než jak si obvykle uživatelé myslí.
Co je velkou slabinou vlastně těch Wi-Fi sítí obecně, je to, že tam provozní zprávy nejsou šifrované. To znamená, tam jsou prostě nějaké zprávy, které se používají k řízení té sítě. Jo, jsou tam vlastně nějaké kontrolní rámce, které prostě potvrzují nějaké přijetí dat a podobné věci. Pak jsou tam nějaké management rámce, které řídí třeba připojování těch klientů do té sítě, jejich prostě, no a pak jejich odpojení, což si umíte představit, že to je právě třeba zdroj té zábavy, protože pak, když tyhle ty rámce nejsou ani autorizované, ani prostě nějakým způsobem šifrované, tak je může generovat dokoliv. To znamená, že není problém toho klienta z té Wi-Fi sítě vykopnout a používá se to právě při různých útocích. Jsou tam právě třeba dalšími rámcemi, takovými jsou třeba beacon rámce, to je takovýto vysílání, vlastně jako takovýto vysílání toho SSID, kdy ta Wi-Fi na pořád dokola říká, jsem tady prostě a jmenuji se CZNIC, jsem tady a jmenuji se CZNIC a takhle to vysílá do kolečka. Vy tohleto můžete potlačit, tohle chování. Někteří lidé si jako myslí, že vlastně tímhletím třeba tu síť ochrání, když nebude vidět. Ale jak vám za chvíli ukážu, tak to není pravda, protože když ten klient je k té síti připojený, nebo prostě takhle, pokud se ten klient chce té síti připojit, tak samozřejmě musí zavolat, takže on se stejně zeptá, jestli tam ta sítě a v tu chvíli vy ten název vidíte. A i kdyby náhodou už připojený byl, tak právě protože jako není žádná kontrola nad těma management rámcema, tak vy ho prostě vykopnete z té sítě a on se připojí znova a řekne, kde je tady CZNIC? No a vy už víte. No, to samé potom tady vlastně je filtrování MAC adres, kdy ty MAC adresy vlastně to taky vůbec jako nefunguje, protože to je to samé, uvidíte sami, že ta MAC adresa je prostě vidět, když se vlastně na ty Wi-Fi sítě koukáte, tak MAC adresu těch klientů tam můžete vidět, to znamená, že si, jak víte, tak MAC adresu si můžete prostě nastavit, jakou chcete. Takže není problém tohleto obejít. Pak samozřejmě byl web, který prolomíte tak do 5-10 minut a pokud máte VP a PSK, to vám tady potom ukážu vlastně z pre-shared key, tak vlastně, když je to heslo slabý, tak to taky prolomíte pomocí nějakého slovníkového útoku poměrně rychle. A já nevím, jestli jste dneska viděli, jestli jste někdy viděli takový ty prostě jako moderní nástroje, co prostě dělají ty slovníkové útoky, oni jsou poměrně chytrý, takže oni už vědí, že prostě uživatelé mají takové ty zvyky, jako že třeba si nedají jenom heslo Pavel, protože ví, že to by bylo hrozně hloupý, ale dají si třeba Pavel 1.1. Takže tyhle nástroje berou ten slovník a pak tyhle ty věci zkoušejí. Zkoušejí nejenom, že vezmou ten základní slovník, ale zkoušejí různé kombinace, zkoušejí různě právě přehazovat. To běžné chování těch uživatelů, to už většinou jako testujou, takže neskoušejí jenom třeba ty slova z toho slovníku, ale prostě i nějaké kombinování, měnění třeba některých písmen na veliký a podobně, na velký písmena, malý písmena a tak, ale takže to je opravdu dobrý, když to heslo je hodně náhodný a nevychází z žádného jako slova. To se týká dvojky. Prostě to je tam prešerký, tak je to vlastně jedna. To tady potom víc jako rozeberu za chvíli. To tady budu ukazovat, jak to funguje, ta komunikace tam. To byl jen takový úvod. Takže co se týče toho webu, tak tam je vlastně většinou 64-128-bitový nebo 256-bitový a to je snad jen u některých výrobců klíč, ale ono je to úplně jedno, jo. Protože ten klíč vlastně, vy tam máte nějaký tajný klíč, který sdílí ty stanice, který vlastně všichni používají. A pak je tam věc, která se vlastně mění a to je inicializační vektor, což je klíč, který je generovaný tou vysílací stranou. Myšlenka byla taková, že vlastně, když se ten inicializační vektor bude měnit, tak to bude vlastně ta část, která bude po každý jiná a tudíž prostě i ty data, kterýma se šifruje, budou po každý jiný. Má to takový drobný háček, že ten inicializační vektor má vždycky 24 bitů, je úplně jedno, jak dlouhý je ten celkový klíč, jo. A zbytek je prostě pro ten klíč toho uživatele. To má samozřejmě ten dopad, že tam těch možných kombinací je tuším nějakých 16 milionů. A co je na tom ještě jako dobrý, že vlastně to IVčko, aby to ta druhá strana mohla dešifrovat, se posílá v nešifrovaný podobě v záhlaví toho rámce. Za chvíli to tady uvidíte. Já to tady mám i nakreslený. Tady jsou vlastně nějaký nešifrovaný data, že z těch se vypočítá nějaká funkce CRC, takže potom mám tady ty nešifrovaný data na vstupu, mám tady prostě vypočítanou nějaký kontrolní součet. Tady mám vlastně ten tajný klíč, to je to sdílený heslo. A tady je prostě nějaký generátor těch inicializačních vektorů.
tady vlastně tyhle ty dvě věci, ten tajný klíč a ten generátor, ten inicializační vektor, tady byl vygenerovaný do pseudo random number generator funkce, která prostě generuje ten samotný šifrovací klíč pro ty šifry RC4. A tady vlastně de facto tady probíhá jenom operace XOR mezi těma nešifrovanýma datama a tím šifrovacím klíčem. A pak mám vlastně na výstupu mám ty zašifrovaný data a k těm se připojí ten inicializační vektor, který tudíž je vlastně který tudíž znám, jo, který je prostě vidět, protože ten není šifrovaný. No a ta šifra RC4 měla teda zabezpečit to, že ty vzniklý šifrovací klíče budou jedineční, ale jak už jsem říkal, problém je s tím, že ten tajný klíč se nemění a ta náhodnost je závislá jenom od toho inicializačního vektoru, který je ale jenom velký jenom 24 bitů, takže je to nějakých 16 milionů kombinací. Takže ty klíče se začnou za chvíli opakovat. A v tu chvíli prostě potom stačí pomocí nějakých matematických metod a statistických se potom dá vlastně ten klíč, který je vlastně ten tajný klíč velice rychle získat. Ten útok se dá ještě urychlit, protože vy potřebujete nasbírat dostatek dat. Jo, potřebujete mít hodně dat toho útoku, což může být problém, pokud na té síti není dostatečný trafik. Nicméně existuje taková jakoby vychytávka, kterou se to zrychlí opravdu na nějakých 5-10 minut. A to je ta, že vlastně vy můžete do toho, že vy můžete vlastně, že vlastně vy jste schopní docela snadno poznat ARP dotaz, protože je menší než většina těch dat, co tam proudí. Jo, protože ty ARP dotazy jsou malý. To znamená, aby víte, že ten ARP dotaz, pokud ho budete prostě posílat, takže ta druhá strana na něj bude pořád odpovídat. Takže vy si chytíte ten ARP dotaz a budete ho vlastně posílat zpátky prostě do té sítě a ta druhá strana nám bude odpovídat, ale pokaždý tu ARP odpověď zašifruje na rozdíl od vás jiným klíčem. Takže za chvilku takhle hrozně rychle za 5-10 minut prostě nazbíráte všechno, jakoby dostatečný počet dat, aby se ten klíč prolomili. Tak teď se dostaneme vlastně k tomu VPAčku. Tam, jak víte, zase, teď se bavíme se teda o pre-shared key, protože tam ty varianty z 8.2.1x je to poměrně o dost složitější a nejde jako nějak prolomit. Má jiný chyby, který tady zmíním. Každopádně tady u toho pre-shared key vlastně ty klienti zase sdílí stejný klíč. Všichni vlastně mají nějaký PMK klíč, který slouží k tomu samotnému přístupu k té síti. Když ten klíč se vlastně komunikuje s tím AP, nebo ten klient se komunikuje s tím APčkem, nejdřív pošle ten PMK klíč plus nějaký náhodně vygenerovaný data, za chvilku to ještě zmíním, ale prostě posílá ten PMK klíč a na základě toho pak, že by byl špatný, tak už se vůbec do té sítě nedostane. Ten PMK klíč je generovaný pomocí nějaký funkce, kterou tady můžete vidět napsanou. To není až tak důležitý. Důležitý je, že do té funkce vstupují položky heslo SSID a pak je tam nějaká délka klíče, který z toho má vypadnout. To je spíš informace jako pro to, jak bude ten PMK velký, ale je tam počet iterací, nebo takzvaná brzda, která brání tomu, aby se nedalo, to je důvod, proč se na tohle to dá zautočit jenom slovníkovým útokem, protože vlastně během toho generování toho PMK je tam proveden 4096krát nějaký hash, který prostě, takže to prostě zpátky, jako kdybyste to chtěli brute forcenout, tak to bude trvat hrozně dlouho prostě. Takže vy, i když zachytíte to SSID a znáte prostě tu funkci, mohli byste to heslo získat, tak vlastně má smysl používat jenom ty slovníkové útoky tady na to. Potom teda druhá věc je, že každý ten klient potom samozřejmě má nějaký další svůj klíč, takzvaný PTK, a ten je generován vlastně při tom připojování, jo, během toho připojování, kdy se tam vlastně posílá nějaké výzvy toho klienta, toho APčka a tak dále, navzájem si to potvrzují. Ten PTK se teda vygeneruje z toho PMK klíče, z MAC adresy klienta, MAC adresy access pointu, a z výzvy klienta a z nějaké výzvy, to jsou nějaká náhodně vygenerovaná data, toho access pointu. To už jsem říkal, že když je to vlastně ten PMK klíč špatný, tak ten handshake ani neproběhne. A co je důležité, že z toho PTK se odvodí klíče pro šifrování a kontrolní součty. To je důležité z toho důvodu, že
občas si lidi myslí, že vlastně když jsou na téhletý síti, takže jsou vlastně jako v bezpečí před tím, aby někdo odposlouchával jejich data. Že vlastně jako sice všichni mají stejné heslo, ale každý má potom svoje vlastní klíče, kterýma šifruje, to jsou ty, který se odvozují z toho PTK. Jenomže jak jsme si řekli, tohleto PTK se generuje z věcí, které pobíhají po té síti volně při tom handshakeu. To znamená, že tohle vůbec není jako problém. Jo. To prostě, pokud zachytíte ten handshake, tak vlastně můžete číst, prostě tak vidíte tu komunikaci těch ostatních klientů stejně tak nešifrovanou jako tu vaší. Jak je to s izolací ještě klientů? Myslíte, jak to souvisí izolace klientů s tím vlastním? S tímhle tím? S tím přenosovým médiem, protože tam je musí nějakým způsobem vynutit izolaci klientů, no? Tak jak to vypadá v rámci tohohle z toho? No jenže ten isolation mode je v rámci toho APčka. Ten je až ten vstupuje až v té síti jako takový, když to vlastně brání tomu, aby ty třeba tomu RP poisoningu, abych nemohl posílat mezi těma klientama, abych nemohl třeba otrávit jako ARP cache někoho jiného. Ale já právě tomu se dostanu potom, až to budu ukázat prakticky. Je nějaká, prostě ty síťové karty se dají přepínat do různých módů. Já to možná kliknu rovnou. A u těch Wi-Fi sítí prostě máte, že máte klasický promiskuitní mod, jako je u normální síťovky, který prostě ale funguje jenom v té síti, když jste v ní připojený. To znamená, že ten klient musí být vlastně v té síti připojený, musí znát to heslo, aby se tam dostal. Nicméně prostě ty Wi-Fi síťovky se dají přepnout ještě do monitor módu, kdy vlastně oni můžou právě sledovat veškerý provoz bez toho, že by byli součástí té sítě. Jo, že oni se vlastně ani nemusí připojit, oni prostě, já tady potom ukážu a prostě uvidíte, že budu sbírat prostě všechno, co tady prostě kde běhá, pokud by to byla nějaká otevřená Wi-Fi, která prostě vůbec nepoužívá šifrování, tak tam ty data budou prostě proudit nešifrovaně. Jo, a tam to chrání spíš před tím, ten isolation mod chrání před tím, před těma útokama potom třeba v rámci té sítě, když už jsou tam ty klienti připojený, ale bohužel na tom VPAčku se tomu tohle dá stejně obejít, protože to ještě zmíním. Takže tohleto heslo teda, nebo ty hesla prostě jdou prolomit víceméně jenom tím slovníkovým útokem, jak jsem říkal, kvůli tomu, že se tam musí generovat ten hash pro to PMK. A tudíž se to prostě jako když si zvolíte dobrý heslo, tak to prostě nejde v nějakým použitelným čase prolomit. Nicméně, že prostě lidi jsou koumáci, takže pokud si tam necháte výchozí SSID, jako třeba na Linksys jsou Linksys a podobně, prostě to, co tam dal ten výrobce, tak proto se generují takzvaný Rainbow Tables, který zase umožňují to. A to je zase na jiný povídání, jo. To prostě to je jako na nějaký prostě prolamování hesel a takhle, to je téma samo o sobě. Ale prostě existují Rainbow Tables, že jsou tabulky předpočítaných hashů. Takže prostě lidi vlastně připravují ty útočníci si připravují třeba ty tabulky dopředu. Oni si třeba seženou prostě nějaký množství počítačů nebo mají prostě třeba nějaký botnet, který to pro ně schopný počítat a on jim tohle počítá dopředu. Jo, ty tabulky fungují takým nějakým způsobem, že tam máte vždycky nějaký otisk vlastně a potom k němu vlastně máte nějaký heslo. A ono by to nešlo předpočítávat, kdyby to, jako nebo takhle, to má, protože tam vstupuje při výpočtu těch hesel do těch funkcí to SSID, tak jako má smysl předpočítávat to jenom pro ty známý, to znamená, jsou předpočítaný právě pro ty výchozí, pro ty dotyvý routery, takže určitě proto je dobrý taky změnit, nenechávat prostě tam třeba Linksys, pakliže máte Linksys, ale změnit to na něco jiného, protože pro tohle to existují prostě předpočítaný tabulky, které potom umožňují prolomit i komplikovanější hesla. Takže proto dneska se dělají s SSIDčkem, který má potom na konci náhodnou nějakou konzultaci. Jo, to jsem vlastně říkal. Dejte si prostě pozor, že se někde na hotelu nebo nějaký veřejný síti, kde je VPAčko, prostě pořád to neznamená, že ten člověk nemůže číst ty vaše data. Já vám potom můžu ukázat ve Wiresharku. Wireshark to přímo umí vlastně, když Wiresharku řeknete heslo k té síti a dáte mu prostě ty data tak, jak jste je zachytili a bude v nich ten VPA handshake toho klienta, tak on vám prostě ty data všechny zobrazí prostě nešifrovaný. Jo, takže na tohle potřeba myslet, když jste v nějaký síti, kde prostě se sdílí heslo. No a vlastně, jak jsem říkal, každý si to teda může přečíst, musí mít teda ten handshake, aby to mohl číst, jenomže
vlastně, jak jsem říkal, vy můžete toho vlastně, nemusíte jako tam bejt ve chvíli, kdy on se připoje ten uživatel, protože jak už jsem říkal, vy ho můžete kdykoliv vykopnout. Takže prostě já, když prostě přijdu k nějaký síti a chci prostě získat ten jeho kompletní handshake, třeba na tom hotelu, tak já ho prostě jenom z té sítě vykopnu, ten jeho klient se znova připojí okamžitě, ale udělá přitom ten handshake, ten já zachytím a tomu Wiresharku to strčím prostě s tím heslem, co mi prostě v tom hotelu dali a můžu už sledovat veškerou komunikaci toho člověka. Je vlastně ten handshake je někde zachycený, to jsou vlastně tam, jako ve Wiresharku se to zbere, říká se tomu EPL protokol, no, takže prostě takhle. Já vám to potom ukážu naživo. Ještě další takový forex s těma Wi-Finama je Wi-Fi Protected Setup. Nevím, jestli jste to někdy viděli nebo měli to potěšení konfigurovat. Ale to jako myšlenka byla dobrá, že prostě, aby se právě zabránilo tomu, že ty uživatelé to buď vůbec nenakonfigurujou, nebo prostě používají nějaký web a podobně. To, že se jim to udělá jednoduchý, prostě tam někde bude nějaký čudlík nebo prostě něco, nebo dole prostě na tom routeru je někde napsaný nějaký heslo, nějaký prostě nějaký pin. A když oni se chtějí připojit k té své síti, tak jenom kliknou prostě někde v těch Windowsech na tu síť a ono se jich to místo na heslo zeptá na pin, oni zadají pin, ten pin prostě je vlastně heslem k tomu routeru, k té krabičce a ta krabička s tím počítačem si už domluví, jak budou jako domluví to heslo pro to VPAčko a prostě se to nakonfiguruje automaticky víceméně, jenom s pomocí toho pinu. Jenomže je tam chyba v implementaci. A to taková docela vtipná, že se každá polovina toho pinu potvrzuje zvlášť, což se strašně snižuje množství kombinací, které je potřeba vyzkoušet na to, abyste se to nakonfigurovali pro sebe jako útočník. Takže ten útočník vlastně nehádá 10 na 8 kombinací, ale 10 na 4. Jo, to znamená nějakých 20 000 kombinací, takže potom jsou na to programy, které vyzkoušejí tu první kombinaci těch prvních 4 čísel a potom zkoušejí tu druhou. Ve skutečnosti je to teda ještě míň, protože to osmý číslo v tom pinu je vlastně jenom kontrolní součet. Byste si to chtěli vyzkoušet taky na to nástroj River. Takže tohle to dokážu udělat, i když nejsem fyzicky u toho routeru. No jasně, tam, jako, jenom musíte mít dosahu té Wi-Fi sítě. Ale jinak můžete... Teda to tlačítko na tom. No, u některých je to chytře udělaný, že se vlastně musí aktivovat, že ten uživatel to zmačkne, je to aktivní jenom po nějakou dobu, jo, prostě. Jo, že oni jsou různý jako implementace toho, což potom je samozřejmě lepší, protože to jako už brání tomu, aby to ten útočník mohl třeba zneužít tak lehce. No, myslím, že to trvá nějakých 8-12 hodin to prolomení, takže když to večer pustíte, tak to ráno máte. No, tak potom jako další jako ten jako způsob, jak se do toho VPAčka dostat, je, že si prostě připravím access point se stejným názvem, prostě který se stejným názvem a který vlastně nastavím, že po připojení se vlastně bude zobrazovat třeba nějaký formulář, který bude žádat jméno, heslo, bude tam třeba napsáno vaše jméno, heslo prostě k Wi-Fi síti vypršelo, prosím vás, zadejte ho znova. A potom budu dělat to, že ty klienty z jejich původní Wi-Fi sítě budu vyhazovat. To dále funguje jenom na takový jako řekněme, lehce pokročilý uživatele, protože ty nepokročilý, ty prostě ani nenapadne rozkliknout někde prostě něco a hledat nějakou jinou Wi-Fi síť, ale funguje a zase ty, co jsou už jako, co už se prostě vyznají, tak ty se na tohle to nenapálí, nebo jim to bude vrtat hlavou, že jo, proč tam mají najednou dvě Wi-Fi sítě, které se jmenují stejně, ale prostě na některý, dá se to, prostě taky tohle to útok funguje. Já jsem to zkoušel, ale zavedlíš mi to ukazovalo ne. Já jsem to zkoušel a... Protože ona ta jedna odpadávala, že jo, pořád, protože si vlastně jako nabrala... Oni by se zavedli, jak by objevili VPAčko do tady. No, jo, no. Tak, potom vlastně...
vlastně jsou další taková skupina těch problémů, jsou vlastně chyby v ovladačích těch Wi-Fi karet, který vlastně, že prostě si samotný drivery prostě mají nějaký problémy. Jo. Kdybyste si pustili Metasploit, jestli jste to někdy viděli, tak tam najdete celou skupinu prostě útoků, který jsou zaměřený jenom na Wi-Fi karty, to znamená, že tam necháte prostě dát search, wireless nebo něco takového, tak vám tam vyjede spousta prostě zranitelných Wi-Fi karet a jejich ovladačů. Takže to je potom jako dobrý, když byste třeba našli firmu, která všechny prostě ty karty, která má třeba jenom jednu Wi-Fi kartu, používá jeden typ a zrovna by byla zranitelná, no tak to je jako hodně špatný. Co to je jako za chybu, tam je implementace? Chyba v tom driveru, takže když tam třeba pošle nějaký paket, tak třeba může dojít nějaký buffer overflow a podobně. Jako to jsou různý, to jsou jako různý prostě skupiny chyb, ale to prostě v implementaci těch v tom driveru jako takovým, no většinou. Znamená, že on si nedokáže poradit s nějakým třeba paketem nebo nějak uspůsobeným a tak, že nezaignoruje, třeba nezahodí ho třeba, protože nějak vadnej, ale pokusí se ho zpracovat. A tak, potom další chyba je hole 196, to se tak jmenuje podle místa, kde vlastně je, kde jakoby podle místa v tom popisu té, nebo prostě v definici toho VPAčka podle řádku, na kterým se ta chyba nachází, protože to je chyba by design, teda už tam prostě jakoby právě v tom návrhu. A je to vlastně o tom, že tam existuje nějaký klíč GTK, kromě těch, o kterých jsme tady už mluvili, který slouží pro broadcast a multicast. A je logický, že takový klíč musí být pro všechny ty klienty stejný, toho jednoho access pointu, aby to fungovalo. Nicméně jako dobrý je, z našeho pohledu, že ten útok vyžaduje přihlášení do sítě, jo, že musíte být členem té sítě, abyste to mohli využít, tuhle chybu, jo, protože musíte mít ten GTK klíč, stejně jako mají ty ostatní. A tohle vlastně funguje tak, že vy potom jako útočník něco posíláte tím pomocí toho GTK klíče a posíláte to rovnou těm klientům. Většinou právě třeba se jim snažíte otrávit tu ARP cache, takže vy vlastně donutíte posílat ty data vám místo výchozí bráně. Takže oni to sice zašifrují tím svým PTK klíčem, nebo prostě tím, co z něj, těmi derivátama, co z něj získali, pošlou to na výchozí bránu, ale to je přesvědčená o tom, že to patří vám, protože tam je vaše mikovka. Takže to, co měla vlastně obdržet ona jako výchozí brána, tak pošle vašemu počítači už zase, ale samozřejmě to prostě zabalí tak, aby se tomu, nebo zašifruje tak, aby se tomu rozuměli vy, aby si tudíž ty data můžete přečíst a pak je teprve odeslat dál na internet. No a vlastně tohle to umožňuje obejít i ten isolation mod, pokud máte nějaký, ono totiž to nemá moc smysl, tohle ten útok má smysl spíš v těch 802.1x sítích, protože v tom VPA PSK, jak jsem říkal, stejně vy vlastně můžete zjistit, jakýma klíčema šifruje ten druhý klient. A jo. To, když mi dotaz ještě, jak to umožňuje obejít ten isolation mod, tak snad pokud je isolation mod, tak ABŠ neposílá ty pakety mezi klientama, že jo? Takže já dokážu poslat tomu klientovi. Ale můžete to poslat tomu klientovi, no. Ale dostane se to k vám, to je pravda, no. Ale dá se to tam, dá se mu prostě poslat nějaký data, jo, v rámci té sítě. Otázka je, k čemu by to jako bylo to. No a poslední věc, která souvisí úplně s tím, jako s nějakýma útokama nebo tak, ale já bych ji tady chtěl zmínit, abyste oni věděli, pokud máte totiž doma ADSLko. Jo, to je nejlepší internet v Čechách, tohle. Takže někdo to asi všichni zná. Tak, jestli někdo do toho nezná, voice over IP, tak prostě byla taková myšlenka v O2, že by jednou třeba mohli dávat jako uživatelům prostě domů nějaký voiceover IP zařízení a aby se jako ulehčilo to, jakým způsobem se budou připojovat do té domácí sítě, tak se rozhodlo, že by bylo dobrý, kdyby tam bylo nějaká defaultní síť, do které se budou moct připojit a u kterých budou znát už to jméno, u kterých už budou znát heslo prostě pro přístup do té sítě. Takže prostě
na každém ADSL modemu tady tohleto podporuje, taky kromě nějaký defaultní Wi-Fi sítě prostě, kterou si tam ten uživatel může nastavovat, tak je tam ještě jedna, která se jmenuje VOIP. A v podstatě jako na ně narazíte úplně všude prostě, jo. A jak říkal kolega, je to nejznámější free Wi-Fi internet v Čechách. No a protože tam je nějaký univerzální jméno, heslo, který je, myslím, BS, které vlastně se skládá z BSSID, tedy MAC adresy toho access pointu, a přidá se tam nula. Teď si nejsem jistý, jestli na začátek nebo na konec, protože samozřejmě já tohleto nepoužívám, že jo? Protože to nešlo. Ale jako, jenom jsem vás na to chtěl upozornit, pokud to máte jako doma ADSL a máte prostě router od Outučka, tak se určitě podívejte, jestli vám tam tohle neběží. Ty z vás, kteří to třeba neznali, protože je jako zbytečný, abyste vlastně poskytovali připojení ostatním nahradě na to, že právě nikdy nevíte, co jako další ten člověk může udělat, že jako to, že se připojí, to asi není takový jako zlo, ale jako nevíte, co tam, co, na co se může připojovat nebo co může provést. A tam je víc instancí, takže jakoby na tý, když třeba máte, já nevím, já jsem to viděl nějakým z těch routerů, jako v konfiguraci, tam vlastně nějaký, tam jsou nějaký záložky těch Wi-Fi sítí a ta první je prostě jako nějaká toho klienta a teprve jako na té další je ten VOIP, takže když si to ten člověk nevšimne, což většinou nevšimnou asi podle toho, kolik jich jako je. Tak, no. A ještě furt ty nový, teď pokud to mají. To nevím, jako já to jako nevím, nedělám tam, tak nevím, jestli to tam pořád dávají, ale asi, jako nevím, jestli to už přestali jako dávat. Vím, že se s tím potkávám méně často, než jsem se potkával. Ale jsou i webový, že většinou, taky to není to tak, že jsi problém. No, oni jsou web. No, to je pravda. No. Tak, takže to je jasný, nikdy nepoužívat web. Jestli už používáte PSK, tak prostě jenom pokud možná nějaký heslo s vysokou entropií, ideální ve firmě snad jedině prostě 802.1x prostě pro autentizaci. Používat ten isolation mod a na cestách, pokud jste prostě někde v nějakých cizích Wi-Fi sítí, tak prostě nějakou VPNku nebo SSH tunneling, to je prostě jako bezpodmínečně nutný, prostě aby člověk měl jistotu, že ho někdo neodposlouchává. Tak. Já se dostáváme se jenom takhle ještě, já totiž nevím, jestli ono už je docela dost hodin. Jako mě říkal, vlastně, když jsem se tady domlouval s panem Hodačem, tak že to je tak na hodinku. Tak abych vás tady nezdržoval, jestli chcete vidět teda třeba, jak se útočí na to VPAčko, nebo jestli to znáte, jestli má cenu, abych to tady ukazoval. Jak chcete. Tak já vám to ukážu, aspoň abyste viděli, jak to funguje. Nicméně ještě teda, tak já už dojdu do konce té prezentace, jenom tady jsem ještě nějaký slidy, kde můžete najít víc. My máme svoji vlastně stránku CIR.cz, kde dáváme nějaké novinky z bezpečnosti, které jsou zaměřené. Hlavně jako snažíme se zaměřovat na český uživatele, takže tam většinou informujeme o nějakých nových útocích, které se týkají prostě České republiky nebo by se mohly týkat, nebo prostě informace třeba pro administrátory, jak třeba něco zabezpečit líp a podobně. Potom samozřejmě asi znáte všichni server root.cz, kde vychází každý pondělí postřehy z bezpečnosti. Potom je server sum.cz, který se vlastně zaobírá přímo hackingem. Kyberbezpečnost.cz, těch serverů je poměrně dost. Nedávno jsem zaznamenal nový projekt Better Crypto, který vlastně se snaží dát dohromady dělají to nějaké evropské CIR týmy a snaží se vlastně dát dohromady návody na nějaké lepší zabezpečení různých síťových služeb. Takže to stojí docela za zkouknutí. Jinak ještě tady prostě to jsou takové klasické stránky zabírající se bezpečností. Ještě bych vás pozval, pokud byste chtěli. My máme vlastně, jak jsem říkal, tu akademii a děláme tam kurzy nejenom o bezpečnosti jako takový, ale třeba i o bezpečnosti webových aplikací a podobně. Jestli třeba někdo vyvíjíte webové aplikace, zmiňuji to z toho důvodu, že pro studenty je tam 90% sleva. Takže to vyjde prostě na pár stovek, jo, na stovku, na dvě, podle toho, na jaký kurz půjdete. Podle mě ten nejdražší by vás vyšel asi na 400. To je ta bezpečnost vlastně, to je totiž dvoudenní. Jo, takže vlastně my to pro studenty máme takhle jako za takovouhle cenu, takže když tak se podívejte na stránkách nic.cz, je tam odkaz na akademii a tam se můžete podívat. Jo. Tak. Já teda zkusím tady, jestli se mi to povede, jak říkám, jsem se na to ani nestihl moc připravit, ale pokusím se teda. Už ani nevím, co tam mám.
za ESLO. Potřebujete teda nějaký to zařízení, který bude schopný se přepnout do toho monitor módu. No. Je trošku nešťastný, že to musím dělat v tom virtuálu. No. Jo, tak je tam, už se tam chytla. Tak. Já vlastně nejdřív... Jo, jasně. Jo, díky. Tak, dobrý. Takže, já se tady vlastně... Musím pustit na tom rozhraní ten monitor mod. Potom vlastně on tam byl nějaký update v tom Kali Linuxu a od té doby ještě potřeba, myslím. Sestřelit network manager, protože on jinak dělá neplechu a nedovolí mi zaměřit se na nějaký konkrétní kanál na té Wi-Fi sítě. Takže já ho vypnu. Tak a teďko vlastně už by se měl... Teď je vlastně ta síťová karta přepnutá v tom monitorovacím módu. Jo. To znamená, že já si můžu vlastně tady pustit... Mám tam teď nějaký rozhraní mon 0 a ono mi tady bude ukazovat vlastně, jaký jsou tady Wi-Fi sítě. Teď je opravdu vidí v tom, teď je on je vidí v tom jako, jak to říct, když budete připojení normálně, budete mít tu Wi-Fi kartu nepřeplou v tomto monitor módu, tak vy uvidíte tu komunikaci, jako kdyby probíhala na lokální síti. Uvidíte tam vlastně jenom nějaký ARP protokol a takovýhle, ale ve chvíli, kdy máte tady to puštěný tímhle způsobem v tom monitorovacím módu, tak vy vlastně vidíte právě i ty beacony, vidíte prostě ty řídící rámce a podobně. Já tadyhle. Tak tenhle ten nástroj umí jako různý věci. Můžete si tady třeba říct, že chcete prostě vidět jenom sítě, které jsou enkryptované pomocí web. Tady asi žádná taková nebude, předpokládám. To je dobře. A to je to, no, to asi, to je jenom nějaký probe. Dobrý, tak nic. Takže VPA a já hledám tu. Nevím o tom, jako takový, který by dokázali se tam dostat do té sítě, to ne. V rámci té sítě to jo, to bylo třeba, jak jsem ukazoval, anebo potom třeba na ty síťové karty, na ty drivery, že přesto by se člověk třeba možná nějakým způsobem dostal, a to nevím, já jsem to, zase takhle jsem se s tím nehrál, jako jo. Mnoho, že ta bezpečnost je tak strašně rozsáhlá, že jako těch témat je fakt... Tak... Si můžete říct teda, který kanál vás třeba zajímá. Já se chci podívat na to školení VPA, což je vlastně tady ta můj přístupový bod, který jsem si přitáhl. A rovnou tam dám jeho BSS ID, které vlastně najdu tady. Ale. To je totiž. A on by měl už teď monitorovat jenom tady tohoto klienta. A teď ještě teda udělám to, že si nechám, jo, se podívám, jestli ty Windowsy jsou připojený. Připojený jsou. Ještě si nechám zapisovat ty informace do nějakého souboru. Takže pravděpodobně co jako školení VPA. No a teďko vlastně ten klient asi ono to asi ani neuvidí, ale já zkusím možná nějakým způsobem ho k tomu. Ale. Nějakým způsobem ho k tomu.
aby tam, jo, už ho tady spatřil, protože tady byl žádný provoz, takže on si toho klienta ani nemohl všimnout. On nám tady dole vypisuje klienty, který jsou k té Wi-Fi síti připojený. Teď je tam jenom ten můj, jenom ten z těch Windows, to znamená, já ho teď musím z té sítě vykopnout, protože vlastně abych dosáhnul toho, že se provede ten VPA handshake. Ještě teda, když tak tady pustím jenom, abyste viděli. A tu jsem toho udělal moc asi. OK. Víme, jestli bude něco. Jo, ono tam totiž nic nejde. Tak, já ho teda potřebuji vyhodit ven. To znamená... Teď je tam... Teď mu vlastně řeknu, že teda budu toho klienta vyhazovat. Teď se jsem jistý, jestli tam je... Takhle se zadá ten... To bude SSID toho. Tohle vlastně ty tam zadám SSID toho klienta. Respektive ono je to zároveň jeho Macovka. Moment. Pardon. Jo. A ten druhý parametr je... A tady bude ten access point. Když by to tady pustím. A teď, když ho vyhodím, aha, ještě jsem tam nedal, jo, nedal jsem tam rozhraní, přes který se mají, ta karta, aby jako tohle fungovalo, tak musí ještě podporovat takzvaný injection mod, aby mohla do toho, do té Wi-Fi sítě taky posílat ty vlastně data, který tam chce poslat. Akorát, že koukám, že to nějak vytuhlo. To je. A není to tím, že tam není za sebou vůbec žádný provoz? To ne, to by měl stejně, protože to vysílá ty beacony, ty by měl vidět minimálně. Já spíš přemýšlím, jestli mi nevypadlo z... To ne, já si spíš myslím, jestli mi tam nevypadnul... No, jestli se mi nezměnil kanál třeba. Aha, mě vypadla ta karta. Tak to jo. Tak to nevím, čím to je. Co se omlouvám, to jsem nečekal, tuhletu. Zkusím střelit. Vidíme, jestli to pomůže. Možná ty Windows si budou potřebovat si znovu načíst. Vidíme si to. Tak snad... No, tak uvidíme. Musíme to znova. Tak. Zkusím teda vyhodit. Jenom ještě moment. Takhle pošoupnu, abyste viděli, co se tam stane.
Pokusil jsem se ho vykopnout, ale nějak se to teda... Jo, vidíte, proběhlo tam ten, tady se totiž nahoře objevilo, že zachytil ten VPA handshake, u mě o tom jako ten software upozorní, to znamená, někde by to tady mělo být i v tom Wiresharku možná vidět, jestli jsem to... Aha. Jasně, to nevadí, no, prostě on zachytil ten VPA handshake, to znamená, že když to teďko vlastně zavřu a pustím na to Aircrack NG a dám mu vlastně nějaký ten soubor s těma heslama, tak on by se měl k tomu, tak on by to měl prolomit to heslo, pakliže je slovníkový, což samozřejmě teda je, když to tady chci předvádět, teda doufám, protože jako jsem to už netestoval, nevím, jestli to třeba někdo mezi tím nezměnil. Tak to bude zajímavý. Tak jestli to bude v té čtyřce, asi jo. No, čtyři, kap. Musíme to. Asi by to tam mohlo být, jo, takže heslo je my password, jo. Tady ten slovník, co jsem použil, teda je nějaký jako poskládaný z nějakých hesel, který prostě kde, jako někde na různých místech líknuli a který jsou prostě nejpoužívanější mezi uživatelema, jo, takže ten většinou vede k vytouženému cíli. Takže tohle je vlastně potom, já jsem ještě myslel, ono už je poměrně dost hodin, že ještě bych ukázal vlastně tu otravu toho ARPčka, ale jestli by vám to nevadilo, tak já už bych asi skončil. Tak, máte nějaký dotazy? Něco, co by vás zajímalo k tomu? Protože takhle ještě bych teda řekl, co jsem chtěl potom udělat, jenom tak, když už mám to heslo, že, tak se právě můžu připojit k tomu routeru a de facto tam právě provést nějakou tu otravu toho ARPčka ve Wiresharku, se koukat na to, co tam vlastně pochodí za hesla, za jména, za hesla a podobně. Jo, ale ono je to i komplikovaný tím, že to nemám připojený k internetu, tak by se to poměrně těžko demonstrovalo. Tak. Jestli vás něco zajímá, třeba i k tomu CIRTu nebo podobně, tak se klidně zeptejte, nebo když tak je tam někde v té prezentaci, já vám tady ještě zobrazím na mě e-mail, kdybyste se prostě chtěli třeba zeptat i dodatečně, kdyby vás něco napadlo, tak klidně mi napište, jako není problém. Pokud vás bude něco k té bezpečnosti zajímat, my poměrně se jako zabíráme spoustu témat, není to prostě jenom o těch routerech, jo, ale těch děláme právě ty webové aplikace, testujeme a podobně. Nebo kdybyste chtěli otestovat nějaký web, který třeba píšete a podobně, tak se taky na nás můžete klidně obrátit. Budeme rádi. Tak, no. Možná jenom takový 30 roků zase si to je relativně mimo, jo. Ale když má nějaký servis provider postavený, business v podstatě na tom, aby ušetřil, takže dává ty koncový zařízení SOHO, tak dává nějaký kvalitě, která je v podstatě, řeknu slušně, mrzká. Tak tam není nějaká podmínka, jakoby, že zařízení musí splňovat určitou úroveň kvality, jako z pohledu toho, že prostě, protože mu jde o cenu, aby to víc vydělalo, takže to zařízení je prostě v takovém stavu, že to dává na koupání, prostě, 100 000, 10 000 kusů, ale tak v podstatě jako v rámci nějakých stanov něco takového, tohle třeba je věc, která se řeší v rámci tu bezpečný vále, nebo vůbec. Jako. To se podle mě... Ty zařízení musí splňovat prostě alespoň nějakou úroveň, jo? Prostě... To se asi neřeší, ono je to poměrně těžko, jako... Jo, tak, prostě jako, dopadí, jak říct, jo, jste... Použijte zařízení, prostě, jo, jako, který má aspoň od výrobce danou nějakou životnost. Jo. Není to něco, co vám prostě nabastlí OM prostě 100 000 kusů za nějakou cenu, prostě 50 centů, ale v podstatě nejde tam vůbec nic, nemá to v rámci životnosti, prostě si žádnou podporu. Je to prostě jako vypustí, tak to vypustí, jo. Se všimná to není toho snad pomyslet, co to žije. Jo. Jasně. Takhle, to nevím, jako, že by se to v té bezpečný VLAN třeba tohleto vyžadovalo, na druhou stranu, co vím, tak třeba ty věci od telefoniky ty jako updateovat jdou, že jo, nebo prostě těch firm, co tam jsou, jako Casablanky a takhle, tam podle mě není problém, že by zrovna tyhle ty společnosti používaly to nejlevnější, nebo to, co by třeba nešlo upgradeovat. Já vím, že nebudu jmenovat tu firmu, ale vím, že třeba někdy je problém v těch
podmínkách, jo? Že třeba právě když jakoby, to zařízení odprodávají, tak oni do něj nemůžou zasáhnout. A vím o jednom případu, nebo budu pokusit se to popsat tak, aby nebylo fakt jako poznat, o koho jde, jo? Ale prostě firma, která prostě tady se dělo to, že jí útočili vlastně přes její zákazníky na její DNSka. Ona prostě měla postavenou vynikající ochranu pro ty DNSka jako zvenku, z venkovních sítí, ale jako nějak se nepočítalo s tím, že by ten útok mohl přijít zevnitř. A nějaký koumák zjistil právě, že na těch modemech, který ta společnost rozdává nebo routerech, tak prostě běží DNSko i zvenku a že je možný se zeptat prostě a ono to bude posílat na ty jejich servery. Takže on vždycky poslal všem těm mým klientům nějaký dotaz na nějakou strašně dlouhou velikou doménu a ty to všechny najednou poslali na ty DNSka, který se pak položili. Jo? A byl problém, proč o tom mluvím, protože byl problém, řešilo se vlastně v té společnosti problém s tím, že dost z těch lidí, zákazníků si vlastně ten modem koupilo a oni nemají jako oprávnění jim pak už do toho jako zasahovat podle té smlouvy, jako že jim tam nemůžou třeba updateovat právě ten firmware. Jo, to není vždycky tak jednoduchý nebo jako jednoznačný. No. Že jsou tam ty právní věci a tak. Tak já jsem měl doma Macfilter, pak jsem VPA 2 a ještě statický IP adresy a kamarád mi furt říkal, na co takové zbytečnosti, když stačí ta VPA 2. Já mu argumentoval tím, že aby se tam útočník dostal, tak musí prolomit ten Macfilter, dobře, já vím, že to není zase těžký, tu VPA 2 a ještě musí znát tu statickou IP adresu. Tak jako jestli to byl, kdo měl větší, řekl mu větší pravdu. Já si myslím, že pokud máte jako dobrý heslo do toho webáčka, tak ono prostě neprolomí. Jo. Tu statickou IP adresu může nějak dostat. No přemýšlím. Mně nenapadlo, prostě stačí, aby se dostal do té sítě a potom tam poslouchá první hard data, samý rozsah a vybránu. To je pravda, no. Jakmile už se dostane do toho, jakmile zná to heslo k tomu VPA síti, tak už to IPčko zjistí, že jo. A kdyby to nebylo, tak prostě těch sítí, těch privátních není tolik, aby to nemá co ten skript, který to za večer otočí všechny ty rozsahy, že jo. Teď už tam mám VHCPčko, které já jenom VPAčko, ale... Tak jo, jestli nic nemáte, tak já bych se sám rozloučil. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme za přednášku. Není zač.